Dobrý den, vážení a milí posluchači. Ze studia Kladno vám přejeme krásné letní páteční odpoledne. Spolu s námi, tedy se Soňou Zikmundovou a Martinem Dukátem, uslyšíte také Moniku Pilony v pořadu Hovory pod lampou bez lampy. Moniko, slyšíš mě? Ano, slyším perfektně. Výborně. Vítám tě tady. Zdravím, já také, děkuji. A vedle mne, jako vždy, sedí Martin. Martine, prosím. Krásné sluneční odpoledne. A nebo teda pod mrakem, ale tak. Takové teplé. Jak kdo chce. Jak kde. Jak to vypadá u tebe, Moniko? Horko. Kolik máte? Kolik? Tak se... Ale dneska zas tak jako to není úplně hrozný po tom včerejšku. Je sice horko, jako, ale včera bylo hůř. Teď tady máme nějakých jenom 32 stupňů asi, no, 32 určitě. Teď se tady dívá. Máme jenom 32 stupňů. Tak to je ještě k přežití. Příští týden nebo už od neděle, ale počítá se spíš jako na začátku příštího týdne, se to má dostat někde na 45 stupňů, říkají. Mm-hmm. Tak tady také je takový alarm, že ty teploty se mají zvýšit. Já teď momentálně nevím, dneska je tady poměrně, se dá říct, jako přijatelně. Takže dokonce teď tady tak jako mírně oblačno. Říkám si, jestli náhodou z toho nakonec něco nespadne, ale vypadá to tedy, že ne. Já to ještě takhle zkouknu. No, blíží se sem něco z Německa, ale je to ještě daleko, takže uvidíme možná třeba večer, že se něco objeví dole v jižních Čechách a možná i na západě. Takže já už bych takhle počasí uzavřela. Jsme taky všichni rádi, že to přežíváme. Ideální je to s vodou. S tou je to skutečně jako lepší. Ale samozřejmě ve městě, kdo musí jít po těch rozpálených ulicích, anebo teda i v Itálii, kde je to horko, které se snoubí s vlhkostí, takže jste v prádelně, tak je to nepříjemný. Ale... No ten anticyklon africký tomu opravdu nepomáhá. Ale já pořád si říkám, nemusíme topit. Tak jako v té Itálii tam je potřeba potom klimatizace, možná tady třeba taky asi v těch panelákách rozpálených je taky potřeba asi to takhle schladit, ale a je to tím pádem náročnější na energie, ale jinak já se nestěžuju. takže takhle je fakt, že pokud sem přijdou tak vysoké teploty, tak jak se na to upozorňovala, tak to bude už dost velký problém. Co já vím, tak v Itálii starší lidé, nebo lidé, kteří si nemůžou dovolit nějakou klimatizaci a chlazení, tak přes den pobývali právě takhle v těch supermarketech, kde fungovala klimuška a takhle vlastně přežívali. Jako léta se to traduje, jo? Tak asi se to nezměnilo. Zeptám se tě. Je to tak stále? No, tak jako já osobně znám lidi, kteří opravdu, když je hodně velký horko a nemůžou si dovolit jet někam do příznivějších podmínek, jako třeba z Benátek, utíkají do hor na léto. Mm-hmm. Jo, v létě jako do Benátek jezdí turisté, ale Benátčané většinou se uchylují na dovolené do hor. Znám spousta důchodců, kteří si tam vlastně pronajímají vyloženě letní jakoby byty, ty si tam vyloženě na ty dva měsíce berou, třeba i se sousedama, jo, co záznam zrovna, tak tam jsou tři rodiny, které si prostě chatu, že jo, pronajímají léta, letoucí už někde 20 let, říkali, že už tam jezdějí,
a prostě v ní pobývají na těch horách. To znamená, že v tom vedru a horku se zbavují i toho zápachu vlastně těch stok, který jsou vlastně pod tím městem, že jo. Takže to tam, když jsou horka, opravdu jako moc úplně jakoby nezavání, jako extra. Nicméně je to opravdu hodně silný, já se žít tam v tom každý den, tak jako jde taky o zvyk samozřejmě, nicméně znám hodně lidí takhle přímo z Benátek, který jezdí třeba do těch hor. Tady lidi ve okolí, co nějaký znám, tak jsou takový, že si spíš jako snaží nějakým způsobem dělat to, že zavírají vlastně, stahují rolety přes den, nechávají to tam takový dírky a ono to je úplně jako tam krásně člověk vidí, já to dělám taky teda. Jako, jo. A větrám od těch 4 do 5 do rána, pak už začíná být teplo, takže vyvětrám celý byt, otevřu prostě balkony, okna, vyměním vzduch, to si vždycky, to už mám nastavený budík a pak druhý budík zase, abych zavřela. A se klimatizaci naštěstí mám opravenou, minulou sobotu mi ji opravili, minulý rok jsem byla bez a to jsem opravdu, řeknu, chcípala, takže to jsem se snažila být co nejvíc v Česku. Příští týden taky uteču do Čech. Jo, prostě... To víš, že ano, rádi tě uvidíme. Tak jo. Jo, takže jako je to různý, no ano, hodně lidí chodí, vidíme, i když oni to neřeknou, tak hodně lidí třeba chodí, vidíte je v těch centrech, v centru třeba nákupním hlavně, že tam procházejí, dívají se, jsou tam třeba hodiny, ale je vyloženě jako nechtějí být doma třeba, ale venku to taky nejde, že jo, takže tam jako nějakým způsobem přežívají, no, to je pravda. Já jsem se ptala každý z toho důvodu. Podle svých možností, že jo. Jasně. Říkám, ne, všichni mají peníze na to, aby akor teď, že jo, aby luftovali, že jo. No, jasně. Protože topení a chlazení stojí prakticky stejně, že jo, pomalu. Jasně. To je o těch energiích, o kterých jsem mluvila, ale já jsem vlastně to zmiňovala tady také z toho důvodu, protože statistika nám říká, že v Itálii loni zemřelo 18 tisíc lidí, že zabilo horko. Takže... No, hodně lidí tady dělá, jako hlavně ty starší lidi, dělají tu chybu, že za prvé nepijou a za druhým to nikdo nevysvětlí, prostě, že nemají nikde trajdat, když je vedro. Jasně, no, jako, že se musí přizpůsobit. Ano, bavili jsme se o tom se známejma, nebo lidi se o tom baví. Dneska jsem zrovna byly trhy v centru dopoledne, tak jsem se tam šla projít brzo ráno, kdy jako to ještě šlo, pak jsem tam zalezla do stínu kavárny. Jo, a tam jsme samozřejmě měli takový diskusní kroužek, já jsem se tam ocitla najednou v jednom kroužku důchodců, protože se tam začali scházet, že jo, já jsem seděla u prázdného stolečku a najednou prostě u vedlejšího stolečku došly židle a najednou jsem zjistila, že tenhle ten můj stoleček byl vlastně už jako udělaný, jakože je součástí té skupiny těch důchodců a najednou jsem okolo sebe měla všechny samý důchodce, takže jsem byla, tam si užívala takovou docela zajímavou jakoby důchodcovskou siestu. Ano. Ale bylo to docela hrozně zajímavý, protože prostě jsem se dostala vlastně do takového víru jakoby názorů různých, co se tam vlastně řešilo. Tak jo, teplo se řešilo samozřejmě, nadávalo se tam na děti, že nikam nechtějí pouštět. Ano. Právě jo, že jim zakazují, aby někde tamhle ve 2 hodiny odpoledne trajdali některý, jako, že je horko. A pak se tam řešily takové ty věci samozřejmě, co vídají v televizi, že jo, takže tyhle ty různé zpravodajství a zprávy
myslím, ne, jestli se k tomu samozřejmě dostaneme, ale řešili se tam ty migranti docela. Jsem koukala, že už jako jim to není moc jedno, jo, ono celou dobu jako tak nějak to bylo takový okrajový téma, pak to bylo hlavní téma, protože se jich báli, že jo, bylo jako to napadání vlastně, jeden čas hodně silný, speciálně teda těch důchodců, no a teď tam řeší hlavně teda ty přejezdy na to moře a všichni říkají, jak je to možný, že tamhle ta nám slibovala, jakože všechno zavře a přitom jich je tady prakticky nejvíc, já nevím pod kdy, jo, takže to tam samozřejmě řešili, takže jako je to téma, který ty lidi vidí, zajímá je to celá, musím říct, a no mimo dalších témat samozřejmě, který každodenních témat, samozřejmě drahota, že jo, a tak dále. A potom samozřejmě nemohly chybět telenovely, že jo. No jasně. Moniko, já jsem se tě chtěla zeptat, ty jsi mluvila o tom, že chceš přiletět, ale ona, i ta Airways chce zrušit nějaké lety, na sobotu asi 133 letů, takže tato sobotu bude probíhat vlastně ta stávka, bude probíhat stávka taková všem možná, takže to budou i vlaky a transporty a lety a nevím co všechno. Takže no teď jsou tady nakrknutý některý půlka, takže u nás to totiž vždycky jakoby rozdělí, jo. Tak já nevím, lidi, kteří jezdí do práce, že jo, jsou, když jsou tyhle ty stávky těch dopravních prostředků, tak ty jsou úplně, ty jsou na dyně, protože samozřejmě ne každý může jezdit autem a tak dále, nebo má ho, nebo nemá ho. Nicméně je to ohromný problém. Je to opravdu obrovský problém. Takže jak vyjít vstříc těm lidem? No, tak se to udělalo tak, že co se týče těch vlaků, tak Matteo Salvini řekl, že prostě teda 12 hodin a ne 24 hodin. A aby se teda nesebral jako lidem, aby se nesebralo to právo lidem manifestovat, ale aby taky pracující měli právo se vlastně po tom, co odjedou do práce ráno, aby se mohli taky vrátit domů z toho pracoviště, jo. Takže tam to prostě řekl, že maximálně teda na 12 hodin, takže samozřejmě je tady půlka, která je ráda, ti, kteří jezdí, že jo, vlakama a do práce a MHDčkem prostě. A pak je samozřejmě tady taková část lidí, která je na něj naštvaná, což by byly, ale i kdyby řekl prostě cokoliv. Jo, to nikdy nebylo dobře totiž. Jo. Jasně, jedni od druhých říkají, že jsou vlastně stávkokazy. Jo. Asi nedomluví se, ale jako příčinou tedy je zvýšení platu, pokud teda, jako vždycky jde o peníze. Matteo Salvini sice tady jako nějakým způsobem omezuje, jo, tu dobu té stávky, ale je to vlastně v jeho, týká se to ministerstva, které on spravuje. Jaké tady v tom směru chce dělat nějaké víc stříd stávkujícím, nebo o co se tam vlastně bude ještě jednat? No, je to vyloženě jednoduchý, jak už se sám vyjádřil, samozřejmě právo stávkovat se nikomu neubírá, ale právo vlastně těm pracujícím, aby se dostali domů, tak jo. To se taky musí brát ohled, takže prostě tam jako dovolil 12 hodin, to znamená, že po těch 12 hodinách opravdu ta doprava se musí rozjet, aby ty lidi, kteří jezdí do té práce, aby se mohli do té práce a z té práce do těch domovů vrátit a naopak ti, kteří jedou na noc, aby se tam mohli dostat. Mm-hmm. Jo, tomu já rozumím, ale ti stávkující teda chtějí co?
co je tam vlastně je to, jejich účel té stávky? Tak tam je to vždycky o penězích, když to tak vezmeme. A, no jasně. A je to vlastně o těch soukromých firmách, jo? Tam se to týká tedy soukromých firem, jo? Nebo jsou tam i nějaké státní, no, asi zřejmě ne, to jsou soukromé firmy a tam asi teda to ministerstvo těžko může nějakým způsobem zareagovat na to zvýšení těch mest. Jako... No tak jasně, no, ale to je vždycky o těch vlastně subdodavatelských firmách. Já většinou teda tady vidím, že já, co jsem vždycky jezdila vlakem, tak tam většinou stávkovali třeba ty, který uklízeli ty vlaky, jo, a to je zase nějaká subdodavatelská firma, že jo, pod nima, takže tam se to asi nějakým způsobem prostě prolíná. No tenhlekrát, co tady píšou, že jo, tak vlastně o tom zítřku, toho patna, že budou teda vlastně nejvíc se tady píše o těch letadlech. Ano. Vlastně. A dneska snad už i ta Canada Air se jako začala s tím. A je to, no, ono to začalo vlastně něco už od včerejška. Ono to není úplně všechno najednou, jo. Takže něco včera, dneska hlavně ta sobota, teda tam bude toho nejvíc a ta situace je dost taková chaotická, bych řekla. No právě mně to také přijde, ale tam hrajou roli odbory, které zřejmě asi nejsou taky schopný se domluvit, nicméně ty lidi přece jenom v Itálii stávkují, že jo, jako na rozdíl od nás, tak tam se skutečně ty odbory aspoň nějaký zastaví, teda staví se za zájmy těch pracujících. Záleží na tom, jak, jo, většinou ty odbory prostě tam konají nevím, jo, v té Itálii je to tak strašně chaotická ta situace, ty odbory tady, co jsou, tak jako, vemte si, že ty jsou napojený mimo jednoho na progresivistickou politickou scénu, jako nejsou to nezávislí odbory prostě, jo. Tam v tomhletom ta politika opravdu vždycky jako hodně rezonuje, takže samozřejmě tam jsou potom nějaký ty jak bych to řekla, zájmy, záleží na tom, co kdo řekne. Tady třeba středopravice neodsouhlasila minimální mzdu, takže proti tomu sami zase běží progresivistické. To bude mít to pozadí, ano, určitě. Tam je to pozadí toho všeho právě, jo. A to je jako nově, zase se o tom teďko jednalo, takže jako není tady prostě nastavená jako minimální mzda. Ty Itálii neodsouhlasila se a takže proti tomu samozřejmě si teďko nějakým způsobem všechno jakoby hrotí. Třeba ty Canada Air, ty budou mít tu stávku 8-hodinovou, jo, takže vidíte, že to není nikdy tak nějak úplně stejný, tak jako většinou ty pozemní transporty, tak to chtěli, aby to bylo vždycky 24-hodinový. Já jsem dokonce zažila osobně 48-hodinovou stávku a to bylo někdy v roce 2009, kdy jsem zrovna byla na návštěvě v Neapoli u jedné kamarádky, co tam bydlela, teď už tam nebydlí, a která shodou okolností v tu neděli, kdy to začalo, odjela vlastně s rodinou na dovolenou. Mě vyložili vlastně
u nádraží a já přišla prostě na nádraží, tam jsem zjistila, jako, že nic nejede, jo. Takže já tam trčela na tom nádraží v Neapoli až do druhého dne, kdy jel nějaký mezinárodní vlak, na který se to prostě nevztahuje a do kterého jsem se dostala, jo. Takže to bylo opravdu zajímavé. Takže já jsem jako samozřejmě proto, že jako manifestace ano, ok, ale jako opravdu, když člověk se nemá žádné možnosti, jak se dostat jinak, jako domů a zůstává prostě takhle mimo a někdo se třeba nemůže dostavit na životně důležitou schůzku, třeba pracovní pohovor a tak dále, viděla jsem takový scény, tak jako opravdu to nemám ráda, tohleto, jo, že teda řeší jako problémy pracovníků, třeba uklizečů, já nevím, vlaků, anebo studenti si sednou na koleje za klima, jo, taky se no, to jasně, stalo. To je něco děsného. Tady teda k té stávce, abychom to nějak uzavřeli, ty stávky jsou hlavně z toho důvodu, že vlastně ta středopravice vládnoucí neschválila nebo potopila návrh zákona, který předložili opoziční strany, hlavní stranou teda PD. A protože, jak jsi správně říkala, ty odbory jsou navázány na tady ty socialisty, tak de facto jsou oni za tím, že tady ta stávka byla vyvolaná. Ale podle mě, tak i jak jsme se na to dívali, jak je to chaotický a nedotažený, tak opravdu to nebude mít. To je jenom takový, že ukazují svaly, ale vůbec nic to nebude řešit. Vždycky to tak je. Ještě jsem neviděla, že by něco se vyřešilo. Jo? Vždycky ano. To akorát byl prostě průser, a řeknu ne průšvih, ale vyloženě průser pro spousta lidí, jak už jsem se tady zmínila, viděla jsem prostě scény, kdy lidi prostě třeba nevím, zrovna v těch Benátkách, kdy tam dřepěli, nebo v Mestre, kdy se tam dřepli studentíci tenkrát, že jo, za klima, nevím za co všechno a nepustili vlak do Benátek, tak ten člověk po roce a půl nezaměstnanosti měl možnost se dostavit do práce, ukázat se na pohovor, měl tam být jako první a nebyl schopen se prostě dostat, jo, tak ten tam prostě brečel, ten už jako nevěděl, co má dělat, prostě to tam prosil prostě všechny, ať nechají ten vlak, jo. Jo, víte jasně, co, jako jasně. někdo má čas, počká, někdo je jenom naštvaný, ale někdo prostě pro někoho to má tragický následky a důsledky. No, jasně, oni tady ukazují, jak bojují za zájmy pracujících, jo, a vlastně ty dělají na středopravicovou koalici, protože oni si stěžují, že koalice připravila pozměňovací návrh k potlačení toho jejich návrhu a tak jako oni se teď prsejí, že oni by bývali dali milionům občanům právo na důstojnou mzdu. Tak asi takhle to teda vypadá, co se týká té stávky. Jsem ráda, že neletíš v sobotu. Jo, to bylo v rámci právě tvého cestovního řádu. Takže takhle. Moniko, když jsme ty v té politice, tak co se děje, prosím tě, v Tunisu? Meloni tam byla. Víme, že migrace stoupla asi o 150% oproti loňskému roku a je potřeba teda asi dojednávat s těmi výchozími zeměmi nějaké mantinely, ale ona tam pojede teďka ještě i s Uršulou, jo, a ještě s někým. Takže prosím tě, co se tady děje? No tak oni už se sešli, je to něco málo přes měsíc, kdy tam prostě jako jeli, teda samozřejmě tam řešili teda i ty migranty, ale hlavně se jedná o energie, protože přesto Tunisko vedou, že jo, ty kabely a z Alžíru a tak dále, takže je tam nějakým způsobem
hlavně jako dohoda, oni říkají teda v otázce migrace samozřejmě, ale hlavně jde o partnerství v oblasti energetiky, jo? Takže oni tak nějakým způsobem se snaží řešit to, aby teda když se jakoby odtrhli od zlého třeba plynu, že jo, aby měli jako ten jižní hodnej plyn, jo, a teďkon nějak tyhle ty problémy, co probíhají v Tunisku, to se jim samozřejmě nehodí, že jo. Tam jako probíhají i z té strany, jako vůbec se týče migrací, tam jsou dost velký problémy, nepokoje tam jsou, takže teď tam pojedou znova. Minulé, když tam byli, tak jako nic nějak jakoby nevyřešili. Co, jako nezdá se mi, že by se tam nějak jako událo úplně něco, takže teď tam jedou jakoby znova. No a chtějí to udělat na tom, jakoby, že si mají pomáhat, jo. To by ta solidarita falešná, aby tam byla, že? Ano, aby tam byla prostě Evropská unie, že žádá to s Tunisko, budeš, jo, aby spolupracovalo právě na řízení té migrační politiky a chtějí podepsat nějaký to memorandum, samozřejmě o porozumění, tak jako vždycky toto dělají, že. No a samozřejmě to Tunisko to neudělá zadarmo. Jo, takže Brusel samozřejmě by se musel výměnou zavázat a garantovat té Saidově zemi vlastně ekonomickou podporu. Aha. Potom to s tím Tuniskem už je léta letoucí. Já to sleduju ještě, když jsem se tomu moc úplně nevěnovala, třeba nějak ještě před tím rokem 2012, jo, kdy tam tomu Tunisku furt chodily velké částky na podporu středních středního a malého podnikání a furt nějaká podpora a pomoc, když teda v té Itálii to bylo celkem tragický už v té době právě. A jako podpora a pomoc střednímu a malýmu podnikateli v Itálii by bývala byla mnohem jako důležitější pro nás, než teda jako podporovat tuniskýho zemědělce. Jo? Nakonec celou vlastně dobu, co sledujeme tak nějak jako tuhle tu politiku té Evropské unie, kdy vlastně ona odpouští cla těm třetím zemím, aby mohli levně dovážet nekvalitní produkty hospodářské, že jo, a zemědělské na úkor vlastně vlastních zemědělců a hospodářů prostě a chovatelů teda, který musí dodržovat spousta směrnic a nejsou schopni samozřejmě tím pádem konkurovat náklady, které oni mají na výrobu nebo na pěstování vůči vlastně těm, já nevím, bramborám z Egypta, kde se prostě jim rvere používá DDT, že jo, tamhle to vidíme, rajčátka malý, který jsme dováželi, vlastně jsou originál jako z Pakína, ze Sicílie, ty ciliegino, že jo, tak to se dováží z Maroka, to, že prostě tam byla, to, že propukla v Evropě v několika státech ta problém, že jo, s bakterií, která teda docela se vyřádila na střevech, tak to už nikdo neřeší. Ale proč to tak je? No, protože tam samozřejmě jiná hygieny, jiná hygiena, ten proces, že jo, tam jakoby toho ošetřování těch plodů je taky jiný, že jo, postřiky a tak dále, takže a hlavně jako se to nekontroluje něčím, asi, víš, taky. Ne, ale tam jako jsou povolený vyloženě jako některé věci, které jsou u nás zakázané. Ano, ano, je to že mimo Evropskou unii a už se nebude pídit po tom, co to vlastně obsahuje, jo? Protože ta Evropská unie je alibistická, ta říká tady u nás, tady jsou přísný parametry, pravidla, jo? Ale to, co se dováží z těch třetích zemích, tak to už vlastně vůbec by neprošlo kontrolou, ať je to Tunisko, Maroko, anebo je to Ukrajina, tak ono to vyjde na stejno. No, no to totiž je tak, že oni vlastně v Evropské unii to berou
zemědělcům. Takže tuniský zemědělec je vlastně náš zemědělec. To musíme tudíž, podporovat když, za každou cenu. Jo? A tudíž, ano. I když je třeba přes půlku světa, že jo, na rozdíl třeba od Itala, že jo, tak od místního Itala, tak je to vlastně náš zemědělec, takže vlastně nikoho nediskriminujeme. No a hlavně teda si to dejte pěkně, pěknou porci tady těch pesticidů, protože o lidi nejde, jo, že jde protože... o kšefty. A zrovna tak já bych jenom tak možná k tomu poznamenala, k té lejnový a k té melony. Oni tam jedou, protože Tunisko, to, a to už o tom hodně dlouho jsme se bavili, že Tunisko prochází krizí. Ale oni teďka říkají, že to je finanční krize. No tak samozřejmě, finance vždycky až na prvním místě. A co teda budou, co budou domlouvat? Budou domlouvat další peníze. Budou domlouvat a hlavně přislíbej Tunisku pomoc při získání půjčky od Mezinárodního měnového fondu. A co to znamená? To znamená, že Tunisko bude mít půjčku, kterou bude moci zmírnit vážnou finanční krizi, a sice bude mít na splácení dluhů, na splácení úroků předešlých půjček. A o to tam jde. Takže to nebude žádný přínos pro Tunisko, ale bude to přínos pro banky, které půjčily Tunisko již před nějakou dobou a Tunisko má vlastně dluh. Tak aby měla na splácení tady toho dluhu, tak se ještě více zadluží. To znamená, že budeme vytloukat, jak je zvykem, klín klínem. Jak prostě řekl, jsme přátelé a jsme solidární až za hrob. Jak by řekl Petr Fiala, nebuďme úzkoprsí. Ano, přesně tak, Martine, dobře no. Si to řekl. Je to, oni tam teda tím pádem jako dělají, ale jako, že, to tady, že se tam jedná o opravdovou samozřejmě pomoc s tím, že aby jako lidi nebrblali, že jo, takže jako to Tunisko nám zajistí pomoc teda, co se týče té migrační krize a co se týče teda těch energií. Například, co vím, tak... Kdy to bylo včera, mám takovej dojem, včera mám takový dojem, že to bylo, že ten na Maltě se domluvili, ten maltský premiér podepsal s tou svou tuniskou kolegyní Boudenovou dohodu vlastně o dopravě části solární energie vyrobené právě v té severoafrické zemi na Maltu, jo, takže ano. Oni si vlastně snaží co nejrychleji zajistit z té Afriky ty energie samozřejmě, že jo, Itálie, přesto Tunisko je přímo jakoby napojený, protože tam vedou veškerý ty věci, že jo, takže tam to já samozřejmě se bude hrát na tu migraci, jo, tam je to jako opravdu průšvih, a hodně velký, protože tam už jsou takový ty vyloženě ozbrojený jakoby útoky mezi těma, co čekají na to, jak se dostanou do té Itálie, právě jak se vyjíždí z toho tuniského Sfaxu. Sfax je vlastně místo nejblíž, jako které je nejblíž vlastně Evropě. K té Sicílii, k Evropě. A tam dochází k bitkám mezi subsaharskými Afričany a severoafričany. Byl tam dokonce i mrtvý, byl tam problém hodně velký. Minulý týden muselo se to řešit, jo, a bylo to v návaznosti právě na to zase, co se stalo ve Francii, že jo? Ano. Jo, takže ono to není jako že jedno tam. Tohle to všechno, to jsou takový jakoby ohýnky, které splanou ne jenom na jednom místě, ale automaticky i na více dalších místech. Jo? Takže ono to vzdáleně se spolu jakoby nesouvisí, ale vždycky to spolu souvisí. Právě to je taková ta ukázka toho, čemu, před čím se vlastně léta letoucí varuje, že když se to sem dostane všechno jako
tak potom jsou samozřejmě tady takové jakési, že jo, spící buňky a stačí prostě lusknout prsty a nikdo se neubrání, protože máme mezi sebou, že jo. Tam už to je to, jo, to je všechno prostě se vším souvisí z mnoha jakoby dalších aspektů. Ano, Moniko, máš naprostou pravdu. Když se podíváme do Francie, tak vlastně to je jenom předobraz toho, co bude následovat. A řešení Evropské unie je stále více. Evropské unie, to je jediné řešení, které Evropská unie může. Ona neřeší ten problém, ale říká ještě více Evropské unie, ještě více migrantů, ještě více. Vždyť jsou to naše hodnoty. Jako takováhle politika, to je opět jenom přidávání páry do papiňáku nebo ohně pod papiňák. Je to stejné. A oni to zkoušejí, no, protože je samozřejmě to propojení finanční tam obrovské. Špičky Evropské unie jsou do toho vlastně zataženy. Ta korupce je něco děsného, že jo? Tak jako ty peníze samozřejmě, když se někomu přislíbí, tak je to za něco. Je to za něco. Takže oni řeknou, no tak jakože my jsme tam domlouvali to kvůli tomu, že tedy je tam taková odtamtud ten hlavní proud migrace na Itálii, takže my jsme tam vlastně s nima teďka domlouvali něco, ale výsledek bude jenom takový, jak jsem říkala, Tunisko bude mít na splácení dluhů a ty energie, ty je zajímají, jestli to je vlastně, to jsou energie i teda, já nevím, z Maroka, neznám to tam přesně, to propojení. Jo. Alžír. Jasně, z Alžír, jo, to jedná se hlavně i o ropu. No, v Alžíru, že jo, tam je toho nejvíc, jo. Mm-hmm. Takže přes Alžír a z Alžíru přes Tunisko. No, Itálie je navázaná vlastně takhle i na Libii. O Libii se teďka prakticky vůbec nemluví. Jo, to byl takový vřet, vřelo to tam a teď je vlastně ticho po pěšině. A když se podívejme třeba na Afghánistán, kde se to čteš, co se děje nového v Afghánistánu. Svého času, když se to hodilo, tak ty média o tom psali každý den, to tady bylo každých 5 minut, co se stalo. Jo, a dneska prostě najednou Afghánistán neexistuje, že jo, protože co bychom chtěli, nějaký kontinuální zpravodajství. Těm blbečkům na tom seznamu vždycky se přinese něco novýho a řekne se, to je správný, tomu věřte, a oni, dobrý, tak no, problém je ten, že my jsme opravdu velmi špatně informováni o tom, co se tady v těch oblastech děje. Jo, tady média naprosto selhávají. Jako těch informací je málo. Tak na okraji tady k tomu problému. A já bych se možná teďka podívala na ten imigrační problém jako takovej, protože ty počty stoupají, že já jsem mluvila o tom, přesně je to teda 140% toho, co bylo loňského roku. No, je to... Přesně tak. Já tady mám připravenou tu tabulku, jako vždycky. Připojila jsem se na ministerstvo vnitra, italské ministerstvo vnitra, a mám tady tabulku, která nám hlásá číslo 75 065 od začátku tohoto roku do dnešního rána. Zase to srovnáme s minulým rokem. Tam to bylo 31 920, jo. Takže víc než dvakrát. No a v roce 2021 to bylo 24 624. A já jsem ve středu v rádiu taky říkala ty čísla s tím, že jsem vysvětlovala toho 12., že to je vždycky do 8 hodiny raní. A toho 12. tam bylo právě zaevidováno nějakých, já si myslím, že 240 číslo, bylo to něco přes 200, to vím 100%. A upozorňovala jsem na to, že jak je to k té 8 hodině raní, tak samozřejmě ten další den potom se to číslo, jakoby to naroste to určitě, protože tam to jako při tomhle čísle to určitě, to jsem viděla, že to nezůstane, protože tam jsem viděla, že
dojelo dalších pár nějakých plavidel na Lampedusu samostatně, takže ano, takže místo 240, dejme tomu toho 12. to číslo je 12. 604 a včera jich připlulo 1011, jo. A zase říkám, tady 14. dneska máme zase tady číslo 240 a zase v pondělí uvidíme, kolik to bude, protože v sobotu a v neděli oni to neaktualizujou, jo, takže se to aktualizuje v pondělí i na tu sobotu, neděli a zbytek pátku. Jo. Jasně, ale no, opravdu je to šílený. Ale já jsem viděl takovéto propagační video, že ti noví Italové, ne migranti, noví Italové, když přijedou, tak nastoupí do té kuchyně a začnou mít to nádobí a tyhle ty věci a prej jsou strašně šikovný. A viděl jsem dokonce v roce 2015 tam vytáhli nějakého nového Itala, který přišel do Itálie a říkal Grazia Italia, jo, a takový ty věci, jo, takže oni prej teda makají, když to nemají ty bazary, no, tak pomáhají prej v kuchyni, no, tak údajně, jak to vidíš ty? No tak já nevidím do všech, že jo, tak jsou tady samozřejmě lidi, kteří přijeli a makají, ale většinou to jsou lidi, kteří nepřijeli nelegálním způsobem, kteří tady opravdu makají, protože je zavolali třeba nějaký příbuzný, že jim našli nějaký to uplatnění ještě předtím, než přijeli, jo, ale samozřejmě jako to, co vidím já většinou okolo sebe, tak tady vidím třeba ty levné byty, které se dávají právě těm migrantům, těm rodinám, kdy teda samozřejmě severoafričané většinou, že jo, muslimové, ty mají těch, já nevím, 5-6 dětí, že jo, tam to je většině těhotná muslimka prostě, a takže ty mají víc bodů a ty dostávají tohleto bydlení, kde teda jako platí 0-0 nic a ještě se jim dává, že jo, jim se dává, to je zajímavý, Italům jako minimálně. A potom, když třeba jako dneska vidím, jak tamhle potom u kávy, že jo, se dávají prostě tyto paní a přes videotelefon, že jo, tamhle se chlubí prostě do té své země, jestli je to Alžír, Maroko, nebo Tunisko, to já nemůžu vědět, že jo. No to je jedno, ale tak. Nicméně jim tam ukazují prostě nákupy, že jo, šatičky, co si koupili, parfémy značkový a tak dále, že jo. No tak samozřejmě, co se stane na té druhé straně toho telefonu, ty vole, jedeme tam jako. No jo? To víš, že jo, tak ty informace oni si předávají díky sociálním sítím a ale, kromě toho jsou tam i takový ty náhončí. Jo, takhle to ale je, jo, mimo je. Těch náhončí, který tam fungují, ty neziskovkáři, který slibují hory, doly a těm chlapům, že jo, že budou oplodňovat prostě blondýny, protože tady jako máme demografický prostě problém, že jo, takovýhle, jo, a tak dále, tohle to všechno probíhá, no ale samozřejmě ty, který už tady jsou a posílají, že jo, ty fotky, jak se mají, tamhle se stoupnou k nějakému fáru, že jo, který stojí za parkovaný náhodou u cesty, opřou se o to a koupí to je moje. Se, mám jako, jo. A takhle to fakt jako funguje, jo. No funguje, to je pravda. A tyhle herní šaty, jako značkový parfémy. Tam se vyfotí s nějakýma. Koupili, jako jo, všechno. No a pak to takhle funguje, jako to, no, asistenci oni dostanou, že jo, protože přijeli ze správné země, že jo, a už to jede. Takže... No, já bych tady to zase se ani nezlobila na ně, protože vím, že tohle samé dělali i Češi, když emigrovali tehdy prostě v těch 60. 70. letech emigrovali na západ, tak taky prostě posílali fotky s fárama a to a byly to jenom fotky nějakých aut, který byly na ulici a tam se s nima fotili, aby předvedli, jak se mají dobře, pak taky v některých případech se i vrátili, protože tam prostě neuspěli, jo, takže to vím, že byla amnestie, že se i vraceli teda. Ano, a já jsem předtím, jak jsem se vyjádřila, jak jsem to řekla, tak jakoby slangově, jo. Jasně. Tak já jsem k tomu chtěla říct ještě jako vyloženě, že takhle to je, ale jako z vyprávění právě těch, který jako přijeli některý, který se najednou divili, že to tak není, jo. Takže já jsem tady sledovala
jednu dobu právě několik, jak bych to řekla, těch televizních vlastně diskusních programů, a když to vezmu tak nějak jako průsečíkem za několik let, jo, tak tam opravdu se sem tam teda dostali někdy, a nebo na videa těch samozřejmě nezávislých televizí, kanálů a tak dále, tak se dostali právě tyhle ty lidi, kteří přijeli, protože jim chodili tyhle ty fotky, jo. A tam právě bylo přímo to, jako to jsem chtěla jako upozornit na to, že tam přímo jako právě bylo vyprávěno jimi právě tohle, který oni se tam dostali, vlastně tam žili ještě hůř tady než doma, kde teda dělali třeba zedníka, něco si vydělali, ale tady prostě žili vlastně, že jo, byli vlastně snadnou kořistí pro mafiány, a teď tam prostě byli naplácaný, čekali, že jo, někde tamhle v tom přeplněném centru na Lampeduze, že jo, který prostě kolabuje kompletně, tam je 400 míst nějakých a 2000 prostě lidí, jo, no, jako, takže ty to nestačí rozvážet, jo, ten problém rozvážet, rozdělovat do celé Itálie, že jo. Neřešej ho, oni ho rozvážej, prostě rozšiřujou. No, jo. A tam právě tyhle ty lidi, že jo, tam ty řekli, no, tak nám ukázali tohle, no, tak jsme si řekli, no, tak ty vole, tak jedem, jako jo, jo, tak tímhletím způsobem se to vyzná. Jo, není to jako, že takhle já mluvím, ale je, zapomněla jsem, nebo nějak jsem se k tomu nedostala, abych jako to řekla, jako, že to bylo řečeno právě jíma, těma... To je citace, takže aby nikdo neříkal, že tam... No, ne, jako který s hrznejma, který prostě sem se dostali a najednou nedostali fáro, nedostali ty blondýny, že jo, nedostali nic, byli tady prostě pouze s tím svým satelitním mobilem, že jo, a naštvaný, a ještě k tomu nedostali hamburgera, že jo, dostali nějaký těstoviny, že jo, který vyhodili prostě, a už to jelo, jo. Když je teda pravda, a to řeknu věc, která teda je tady všeobecně známá, že ty neziskovkáři, neziskovkářky se opravdu rozdali vysloveně až tělesně, takže pro spousta z nich, když to začala ta migrační krize v tom roce 2015, kdy vlastně ještě jako bylo těch peněz hodně, tak oni dostávali mobily, tam se staravě, tohle to, už to pro ně taky není takové Eldorado jako na začátku. No? Moniko, jak se to dotkne místa, kde ty bydlíš? Dotkne se to, protože právě tady v tuto chvíli probíhá celkem nepříjemná záležitost, a to je to, že oni se vlastně hromadí v těch různých přístavištích, když to tak řeknu, protože oni nedojíždí jenom na Lampedusu, anebo potom je, že on někam převážejí, ale teďkon kam, že jo. Ano. Tak teďko najednou honem rychle co? No tak se tady stalo minulý týden, že prostě přijelo několik autobusů. Normálně přivezli tamhle někde ze Sicílie několik autobusů, jo, s lidma prostě, aby klopili je prostě v tom okresu Vicenza ve Venetu, tady v benátském kraji, a prostě tam ten distrikt, že jo, ten, to patří pod prefekta, patří tam těm nějakých sedm měst, jako, a teď prostě vlastně stalo se to problémem těch měst jako takových, jo. Oni se mají postarat honem rychle, co s nima, kam s nima, prostě jim to tam dorazili jak balík z poštovní, jo, bez toho, že by jako byli ty lidi upozorněni, že jim tam něco jede, nebo se tam něco veze, tady je máte, dělejte si s nima, co chcete. Takže jako já doufám jenom, že tady v tom městě, kde já žiju, se toto nestane. Vím, že dnes se tady přímo dneska probíhá jednání s okolníma starostama vlastně, který, nebo všema starostama, který patří pod jednu prefekturu, že jo, tady. A tak se dozvím samozřejmě nějaký podrobnosti, až to skončí, ale jako my nechceme tady v tomto městě, už jsem mluvila se starostkou, a my tady v tomto městě našem opravdu odmítáme jako cokoliv, aby nám sem takhle přijelo. My už jsme si tady svoje užili. Nejdřív nám sem řekli, že nám sem dou
dají někde v roce 2015 nebo kdy na 2 týdny jako nějakých 20. Najednou jsme jich tam měli asi 4 roky, jsme tady měli nějakých 50, 70, 80, ono se to různě jakoby to číslo se hejbalo, potom na jaru jako odvezli, že jo, tak jsme byli rádi, no pak jsme zjistili za 2 týdny, když se nám vrátili, že byli na zimních prázdninách na horách, jo, a v hotelu, a tak dále, takže jako my jsme si užili svoje, jo. A to není jenom tohle. Tady potom samozřejmě, že jo, začal konflikt, tak samozřejmě uprchlice ze Lvova, z konfliktu, že jo, tak ze Lvova, tak je sem okamžitě přivezli a s velkou prostě, jak se říká, muzikou a okamžitě se pro ně vyčlenili 2 nebo 3 patra bývalý nemocnice, která ovšem nesměla být vyčleněna pro Italii, když neměli jít kam ke doktorovi, protože naše nemocnice byla pouze covidová, takže my všichni k doktorovi jezdili až kolikrát 100 kilometrů, jo. Jo, takže ano, říkám, ano. Furt jako do toho je jako upřednostňování prostě těch odjinut před těma, který tady žijou. To bylo to samé, když tady v tom hostelu vlastně jsme měli tyhle těch, já nevím, 4 roky nebo jak dlouho, tak to taky, jako jim se nesmělo nic říct, na ně se nesměl člověk křivě podívat, teď oni samozřejmě všude možně tamhle se poflakovali, ještě se pochechtávali, jo, starým se lidem se smáli, že tamhle někde počítají centy, jo, a takový věci, no, no šílený. Já sama jsem dostala několikrát šiltovkou do ramene, protože oni samozřejmě potřebovali prachy, že jo, tak chodili prostě a jako normálně se ptali, jako dej mi něco, dej mi prachy, jo, a tohle. Co říkám, samozřejmě vůbec nedám, koukej ode mě prostě, že jo, a tak jako, jo, užili jsme si víc než a to není to všechno prostě, co tady můžu jako vyprávět, jo. Tady byly i horší věci, které se stávaly samozřejmě jako ve okolí, jo, tady byly vyloženě i násilný činy, obtěžování, sexuální obtěžování, byly tady ve okolí, neříkám jenom u nás, ale ve okolí, v okolí 10-15 kilometrů, tady byly prostě těžké ublížení na zdraví, takže jako my jsme si opravdu užili víc než dost a to, co tady ve okolí máme, to nám úplně stačí. No, ale ty rozhodně si to nenecháš líbit, ne? Budeš v tom něco dělat, Moniko? No, tak samozřejmě jsem se ptala, co se s tím bude dělat, že jo, když by nám tam tady někoho chtěli dát a já už jsem slyšela lidi o tom mluvili, protože samozřejmě to vyšlo v novinách, že jako co se stalo v té Vyčence, že jo, a tak okamžitě lidi, že jo, alarm a hned už jako se to tady celý týden řeší. Takže mimo jiné se o tom povídali i z toho důchodového klubu, který jsem měla já u kafe dneska ráno. A prostě lidi řekli, že už jako si to nechtějí, jako že už fakt jako ne a že jsou schopní prostě jako protestovat. Jo? Mm-hmm. Já jsem řekla, že samozřejmě, jestliže nastanou protesty, takže já se jich budu jako aktivně účastnit. Moniko, rezonuje tam taky ta Francie, to, co se tam událo několik dní, kde tedy musela zasahovat i armáda, jsou tam zraněný policisté a tak dále. Všechno bylo vyprovokováno vlastně klukem, mladým klukem, který toho měl už na krku těch deliktů, přečinů spoustu. Takže to nebyl žádný svatoušek, kterého by policie prostě chtěla nějak bezdůvodně zastřelit nebo to, ale byl to člověk, který už za sebou měl prostě tady tu násilnou a zločinnou činnost. Jo. Tak po tom, co se strhlo, co vlastně to vyprovokovalo, trochu mi to připomínalo Ameriku, BML, jo. To je vlastně úplně takový jako stejný. A jak to rezonovalo v Itálii, kde
My už jsme se o tom dneska zmínili, že vlastně ty ohniska mají být po celé Evropě. Co tedy Italové? Jak to vnímali tady to nebezpečí, které je tak blízko? De facto to vypuknutí toho požáru, tam to je otázka třeba dní. Tak většinou o tom lidi mluvili tak, a tady máte to, protože jste měli ty kolonie a tohle to jsou ty kolonie, prostě furt jako se dívají na ten jejich problém, na problém Francie jako tím, že prostě to je právě jejich problém s tím, že oni měli těch kolonií hodně a že si je prostě ten natahali hodně, že tam jsou ty Afričané různého původu. A vidí to furt jakoby trošku, většina lidí to vidí jakože jejich problém. No samozřejmě jsou tady nějaký lidi, kteří si uvědomují, že to už není jenom jejich problém, protože my sice ty kolonie nemáme, tady se to třeba ty kolonie nepovedly, že jo, a nakonec jako byla tam v historii vůbec jako taková docela nešťastný jako tohleto téma, který samozřejmě já ty kolonie v žádném případě neschvaluju, že jo, a nefandím tomu. Nicméně někteří si teda uvědomují, že jako nemusíme mít ty kolonie, nebo v historii, tak jako ta Francie, že tady už nám stačí, že už nám tady stačí úplně ta migrační vlna, která tady je, protože prostě to tady, se to tady šíří, spousta lidí, teroristů přijelo přes Itálii, že jo, a takže tak jo, každý ten stát vlastně té západní Evropy má nějaký ten kufr hříchů, který si táhne sebou tu svoji historii. Itálie, tam máš fašismus, Mussoliniho, ono už to stačí. Ještě, ještě k tomu, jaký kvanta kolonii, ono stačilo to, co měla. Oni tomu říkají Abysínia, že jo, potom museli, že jo, z Libie pryč a tak dále. Jo, to jsou prostě ty hříchy vlastně na bedrech těch států, ale jako dneska už prostě to vůbec není o tom. Vemte si, že tady v Itálii je taky spousta jakoby jedinců severoafrického většinou původu, třeba i druhý generace, který vyloženě provokují. Jo? Máme tady baby gangy, který prostě rozbíjí, zapalují a někde i znásilňují, že jo? Nebo nějak jinak, jako třeba poplivají a tak dále, ublíží. Jo? Máme tady třeba, no, je to šílený, tak tady třeba, co se stalo, což je úplně neskutečný, tady vlastně 20-letý a 19-letý, oni samozřejmě neřekli jako kdo, ale já jsem viděla to video, tak to byli evidentně Severoafričané, jo, nevím teda ze který severoafrický země, nicméně oni prostě, aby se dostali k moři, do Riccione, aby si tamhle někde užili, tak si natočili prostě taky na TikTok, jakože ten jeden volal jako sanitku, že byl někde tamhle prostě někde, já nevím, mezi polema, jako daleko ještě měli tu cestu jako k moři, jo, k sem asi nechtělo, no, a nicméně ten zavolal sanitku a teď tam byl, že jo, ten který dělal, jakože je ten, který omdlel, tak ten samozřejmě natáčel, že jo, tak ten tam jako chodí, mluví, jo, prosím vás, a mám tady kamaráda, že jo, samozřejmě se tam několikrát spletl, že jo, byl tam ten akcent prostě těch Arabů, že jo, těch Severoafričanů, i obličej, všechno, jo, po 100%, takže ne, ten tam jako volal sanitku urgentně, že tady prostě neví, co se děje, neví, kde je, že tady je s kamarádem, že ten najednou omdlel, že neví, co má dělat, a tak, aby přijeli prostě, no tak teď ještě tam mezi tím, co telefonoval, tak na sebe ukazovali, jak se tam hyňají, že jo, a tohle, a ten, co měl být jako prostě ten, který omdlel, tak ten se tam taky hýňal a všechno, že jo, no a
potom teda oni tam ho podle mobilu ho jako nějak identifikovali, kde teda je, tak přijeli, tak je naložili, že jo, a odvezli jako do nemocnice v té v Richone, že jo, u moře, to byla nejblíž, že jo. Oni se dostali tam, kam chtěli, no samozřejmě video okamžitě publikovali, že jo, takže to samozřejmě se stáhlo a byli samozřejmě jsou teď teda propodniknutý nějaký právní kroky proti ním, jo, ale to je prostě nebezpečný. Ale je to vypovídající. Oni, no. Ano, vypovídající, teďkon ty další blbečci, to se tak říct nedá, že jo, tyhle ty jako stejně starý plus minus jako tiktokeři, že jo, ty už tady zavinili vlastně bouračku, smrt, že jo, lidi a tak dále, zase jiný, že jo, ta generace, tak oni to prostě emolujou, oni prostě se tamhle různě sázejí, že jo. Teď prostě samozřejmě najednou se diví, že to někdo nepřežije, když toho je teď tenhle měsíc už několik a tyhle ty tady blokovali prostě ambulanci, mezi tím se mohlo někomu jít o život. A tyhle ty s nějakou svou srandičkou prostě, aby se tamhle dostali zábavu na zábavu, tak jako, jako to je něco šíleného, jako tohleto. Jako, Moniko, řešení tady je prostě pořádný trest, ano, aby si to rozmysleli, protože trest. Oni se nebojí ničeho. A to je ten důvod, že si dovolujou, jako dělají si srandu ze všeho, protože jsou vysmátí, protože no, se vlastně nebojí. Já, protože už se pomalinku chýlíme, teda už jsme na konci první hodiny našeho pořadu, a protože já jsem mluvila o tom, že máme strašně málo informací ze světa, že jsme probírali dřív Libii, která byla vlastně hlavní zemí, odkud emigrovali po moři migranti do Evropy a teď se o tom vůbec nemluví. No tak to jde totiž přes to Tunisko, že teď jo? Teď to jde jinudy. A proč to jde jinudy? Tak já jsem tady zjistila, co se vlastně děje v Libii. Jo. Libie totiž uvěznila 38 lidí kvůli případu pašování ve Středozemním moři. Pět z nich dostane doživotí za případ obchodování s 11 lidmi, kteří zemřeli při pokusu dostat se přes Středozemí do Evropy. A soud ve východní Libii odsoudil k doživotí 5 lidí poté, co byli usvědčeni z obchodování s lidmi. A právě za smrt 11 migrantů a uprchlíků, kteří byli na vratké lodi, pokoušející se přeplout Středozemní moře do Evropy, to uvedla kancelář libijského hlavního prokurátora. Soud ve městě Baida také v pondělí odsoudil 9 dalších obžalovaných 15 letům vězení každého, uvedl úřad generálního prokurátora Al-Sedik Al-Sour v prohlášení. Dalších 24 podezřelých bylo uvězněno na rok, tak je psáno v tom prohlášení, protože obžalovaní byli součástí sítě pašujících lidí z Libie do Evropy. Tak jenom na okraj toho, proč se přesměroval ten hlavní proud z Libie do Tuniska. Tohle to, co jsem přečetla, to dokazuje to, že v té Libii mají smůlu. Tam prostě se to trestá. Takže ono vždycky se to přesune někam jinam. Je zajímavé, že když mluvíme o těch takzvaných nových tiktokerech, že jo, takový ty nově příchozí, tak tam je zajímavý, tam jim to prochází všechno, oni můžou dělat cokoliv, vždycky se to nějak tak omluví, ale když tady někdo třeba si udělá, sleduje, jak se chová městská policie a oni se prostě chovají prostě hloupě a chovají se neprofesionálně, no tak je samozřejmě svým způsobem dehonestovaný, já neříkám, že třeba ten člověk je musí být vždycky na 100%, anebo když tady něco se řekne, nějaká debata o historii, tak všichni nastražený uši a už teďka hledají ty deníčky a ty věty, abyste si tady zaškrtli tu, že fixíčkem a mohli hned cinkat, že jo, dobře, vypisovat, ale když je nějaký novotiktoker nebo youtuber, tak ten může cokoliv, že jo.
No, to je, Martine, taková teďka móda, víš, kterou by bylo potřeba trošku jako změnit tady tu módu a dostat zase to do normálních kolejí, ale ta normálnost, ta nebude určitě zadarmo. No, tak máme to ve svých rukou, že jo? No, tak asi. Vážení a milí posluchači, Moniko, dostali jsme se do doby nebo do části, kdybychom si mohli dát přestávku. Martin připravil nějaké písničky. Jak to vypadá, Martine? Máme si Rangers inženýrská pro naše nové příchozí. A pak tam máme ještě něco taky od skupiny Ortel a další. Takže trošku to odlehčíme a dáme si pěknou muziku a za kolik? Já nevím, 4 hodiny jsem při vás. 4 hodinky se těšíme, že se s vámi zase uslyšíme. Jenom se utahujou krouby a moje klouby větší prutí neznesou, kam ti vozu s nemocní se snoubí a do zhouby nás vaše kroky ponesou. Bude hlad, naše snad, budeme frontu stát, zimní chlad akurát stáví v peřinách. Jednotnou měnu máš, tak se nestratíš, kreditem zvoleným vše si zaplatíš. Tak buď rád za ty svý malý jistoty, že jinej za tebe stáhne kalhoty. Vždy jdu seď, možná teď někdo vzpět.
Máme cenzorový prase, ten, kdo nemá správnej názor, bude opět končit v base. Díra je ve státní kase, přesto věrně daný trase, budou svorně pochodovat vládní loutky v plný kráse. Občany mají na vocase, ustala u zadku zdá se, a tak než si pro mě přijdou, zpívám si tu na terase. Hey! Tady zase mlčení, skřípění zubů, a kdo mimo hnese, tak ten dostane přes hubu. Takže vítej v novým světě s uniformou v lídný tváře, demokraticky tě sejmou, směle označí za lháře. Ještě bude jim i tleskat, porobený lito český, ze strachu, co bude dneska, možno koupit za groš mrzký. Hej! Držet krok a svoje huby, tak sedíte na prdeli při poslechu týhle hudby. K čemu zpívat sletný fráze, když tak nízký pudy stačí, na jízdenku v horský dráze, kde nás dobrý bydlo tlačí. Zbytečně se srocujeme, dobře, bohužel už bylo, navzájem si děkujeme, že je v Česku prázdný silo. Hej! Jsme tady zpátky v druhé polovině pořadu Hovory pod lampou, zatím bez lampy. To byla trefná písnička, co? Ano, Moniko, slyšíš nás? Slyším, já už jsem připojená. Výborně. Takže budeme pokračovat v horké Itálii. Itálie, Španělsko a tak dále, v některé země jsou zařazeny vlastně jako ohrožené klimatem. Je pravda, že teploty stoupají, ale co je zajímavé, tak třeba se vyhýbají Velké Británii, protože jak jeden náš vlastně přítel na internetu, na Facebooku psal, takže snad jako si musí zatopit, jo, ano, aby to přežil. Vím, o koho se jedná, on žije v severní části, že jo? No, tak jako ty vedra se Velké Británii vyhýbají. Je to takové docela kontrastní počasí proti tomu, co je ve Španělsku a nebo i Francie, Itálie. Je to podivné, ale no tak prostě příroda je čarodějka a lidé si nezaslouží nějaké zacházení v rukavičkách, mají jenom to, co jim patří, bych řekla. Bohužel. Já si pamatuju na takovou hlášku z toho Jurského parku, jak on prohlásil, ten dinosaurus tady měl být u té ohrady a oni mu řekli, no on nejezdí podle jízdního řádu. To samé je s tím počasím. No, takže Moniko, co ještě, co turistika v Itálii, teď je tam hodně turistů samozřejmě, ale co na těch plážích, to aby byly naložený pořád v moři, tam zase hrozí nebezpečí, že jsou
na množení žraloci. Minule jsme to probírali a ona to není žádná legrace, že jo? Mě by zajímalo jedna věc, protože tady je teďka takový hit řešit to Chorvatsko, co tam je všechno zakázané, že se tam nesmí, že jo, používat ty kufry s těma kolečkama, že tam nesmí tam být například ručníky na lehátkách, když přijdete, že jdete třeba na oběd a vracíte se. A další věci, jak je to vlastně v Itálii s těmi zákazy, co je zakázáno, co je povoleno pro turisty? Tak to je podle každý město, každá ta lokalita má vlastní, že jo, zákazy na Sardinii, třeba se nesmí vůbec jako brát písek z pláže, že jo, to jsou obrovské pokuty, jo, to je přímo, tam jsou kolikrát pláže, kde je tabule obrovská, kde je, já nevím, nějaký třeba 20 různých zákazů, jo, a podle toho se prostě budete chovat a na některý plážičce speciální nějaký hogofogo třeba je dokonce, že se tam člověk musí jakoby objednat, že tam je jako plno. Aby se to nebylo přeplněný, že jo, protože to je zase luxusnější, takže to tam asi zřejmě ten servis stojí taky jako úplně jinak. Jasně. No, v Benátkách tam bylo, že jo, nebo v některých těch městech tam, že se nesmělo prostě, já nevím, poserávat u památek a svačit, že jo, tam zase, aby člověk jako spíš si to šel koupit tam, kde se to prodává, že jo, tam to bylo spíš jako v takhle asi myšlený, nicméně nesmí se samozřejmě líst do těch fontán, že jo, to je velká, to je jedna z dalších jakoby takových výzev těch tiktokerů, aby prostě se vyfotili nebo natočili, že vlezli do nějaký tyhle fontány. Teď se to tady stalo třeba v Jezolo, že jo, tam je opravená fontána za nějakých 130 000 eur, tak samozřejmě tam teďkon se to je pomalu komando policejní, aby to tam hlídali, jo. A jako jo, prostě jsou věci, které člověk jako ve smyslu nějakého toho normálního myšlení a chování jako by dělal, ale jako bohužel žijeme v době, kdy ten, kdy jako ta nějaká prostě nějaký virus blbosti jako se nám tady rozšířil opravdu šíleně, takže to jsou kolikrát jako věci, které by si člověk fakt ani nemohl vymyslet. Jako. Je to tak, prostě vidíme to na těch lidech, na turistech a vůbec jak se chovají, že takovej ten respekt k té kultuře, té, které země jež navštěvují, tak ten tam chybí. To znamená, že je to v kultuře chování, ta se změnila velice a samozřejmě ti turisté potom si dovolují prostě jako určitý vandalismus. To pro ně není žádný problém, že oni se ještě předvádějí. Nemají zábrany, které jsme měli my, takové nějaké základní slušnost, jako to teďka těm mladým generacím. Já ji tam postrádám, třeba když vidím, jak se spolu baví, jakým způsobem se vystupují, tak mi to spíš přijde, že je to takový opravdu jako skoro zvířecký. Je to takový, jo, blbý, no. No, jako ti mladí lidé nejsou vychovaní. A pak, když rodiče třeba je vychovávali a bylo to v pořádku, tak ta společnost, to společenství těch mladých lidí, kde tam se snaží všichni nějakým způsobem upoutat a chtějí prostě dominantní nejdrsnější a tak dále. Jo, přesně tak, oni si tam hledají to své místo, tak tady právě se to projevuje, že vidíš, že jako je to brutální, jak výrazově, tak i tím, co si všechno dovolí. Ale vůbec i intelektuálně, jo? Když jsme tady se bavili o chování turistů, tak v Římě, že jo, tam prostě dostal obrovskou pokutu, že jo, jeden americký, ano, náhodou, jsme probírali, náhodou, no.
ten americký, vlastně to, že nevěděl, že je to tak starý to koloseum, když tam škrábal, jako jo. A to je furt, ale jo, to není jako, že by to byl ojedinelý případ. Tyhle ty případy jsou tady věčně. Víš, turisté byli vždycky, ale tím, jak je teď po té době covidové, je opět možno cestovat, hodně cestovat, že? Tak já vidím, že ta migrace je prostě takových rozměrů nabyla. Dřív přece jenom to byl problematičtější, těch letadel nebylo tolik, nelítalo se tolik, bylo to výjimečně, jo, takže prostě ta dostupnost různých regionů po celém světě je mnohem snadnější. A lidé hodně cestují. Jasně, je to fajn, ale musí počítat také, že ty destinace, ty země, kam přijíždějí, takže se budou asi svým způsobem bránit takovému třeba velkému přílivu turistů, protože ono je to fajn, jsou to peníze, ale jak se říká, všeho s mírou. A pakliže to jsou laviny, jo, valící se laviny, tak prostě té Ono by se to svým způsobem dalo i nějak zvládat, kdyby prostě u každého převládala ta úcta k tomu místu, jo. Tam je právě ten problém, že tam není ta úcta k těm místům jako takovým, takže by tam samozřejmě nikoho nenapadlo dělat nějaké ty věci nepatřičné, že jo, nehledě na to, že třeba ničit nějaké ty památky a tak dále, jo. Předtím samozřejmě se řekla dobře, jako necestovalo se tolik, i když se cestovalo samozřejmě, ale zase bylo to dražší hlavně, ano, že jo. Ano, méně jo, dostupné. Méně dostupné, tak samozřejmě necestoval každý, cestovalo poměrně méně lidí, nebo jestliže cestovala, tak ta rodina necestovala každý rok, ale cestovala třeba jednou za 5 let, jo. A takže samozřejmě bylo to omezenější, ale jako je fajn, že je to dostupné se někam dostat po tom, co si člověk jako, když na to člověk teda má, ale měl by se opravdu vždycky všude chovat s velkou úctou k tomu místu a respektovat, když už teda jsem hostem, ty jejich pravidla. Jo. Já jako nebudu nikomu měnit pravidla jejich země, ale samozřejmě potom ten dotyčnej, když přijede ke mně, že jo, do země, kde já jsem prostě, kde je moje rodiště třeba, tak se musí ale taky chovat respektem, že jo? Samozřejmě. Já jenom chci říct, kde je úcta. To je základ. Já řeknu, kde je úcta. Je úcta vlastně k nejvyšším bosům, že jo, který vládnou, to je taková ta úcta toho, té části obyvatelstva, ty vlastně ty je zbožňují, tam je prostě přímo ta zbožťová nedotknutelnost, jo, tam prostě se nesmí říct ani slovo. No a samozřejmě, když takhle někdo přijde, že jo, tak z nějakých těch jiných destinací, že jo, a je tak, jak to takzvaně ve fóru, tak samozřejmě se mu podlejzá. No ale k nějakým vlastním lidem nějakou úctu, no zapomeňte na to, že jo. Takže bohužel, no. No, je to o morálce. Já bych ještě dodala jenom něco k tomu tématu, který jsme začali. A jedná se vlastně o to počasí, jo. Ano. Já jsem s náhodou vyhledala nějaký, jako v archívu, že jo, samozřejmě na kdo se dá do hledání na internetu najde, že ústřižky novin, starý a tak dále, všechno možný. Tak já mám třeba tady ústřižek z roku 1967, 21. července 1967. A tam je přesně napsáno v novinách, že jo, že teda to předpověď počasí, že tady jako to vypadá na obrovský nárůst teploty a že to strašné horko se dostalo prostě na vrchol 40 stupňů a tamhle v Terni 39 stupňů, Florencie a Řím 37 stupňů a tak dále. Oni ty teploty tak nějak jako vysoký, že jo, byly i jindy, jo, samozřejmě to není, jak se říká, všechno je cyklické a tak dále, příroda se to řídí, ale tím, my jsme o tom mluvili u kafe předevčírem s lidma a
To bylo takový to dusno ještě před tím vánkem. A mluvili jsme o tom, že vlastně jo, tak nějak jako ty teploty na tom teploměru se daly naměřit jako vysoký, že jo, tady na jihu. Jo, i předtím. Ale jde o to, že bylo mnohem více přírody. Bylo mnohem méně betonu, mnohem méně jakoby toho prostranství, holého prostranství, takže ten stín těch rostlin jako zabránil vlastně rozpálení, takovému rozpálení těch chodníků a silnic. Takže ono jako žít pod tím se dalo celkem jako bylo horko, ano, ale bylo, dalo se to víc vydržet než třeba dnes, kdy teda to je jako spíše kamenné nebo betonové třeba město, jo, kde je to opravdu rozpálené a není tam, co by bránilo vlastně té teplotě, aby se dostala, aby tak sálala a tak dále, jo. Dokonce tady jeden pán mi vyprávěl jako o tom, nebo vyprávěl, povídal tam, který se účastnil hovoru, účastník hovoru jako ano. Náhodný, který se tam taky ocitl u stolečku, tak on říkal, že oni vždycky dělal jako tady někde na těch správě těch toků a tady vlastně, jak máme ten chráněný park, nebo to ty Evgánejské polohoří, že jo, tu pahorkatinu, tak zaměřování těch teplot právě přesně se hlídalo a dělalo se v minulosti a podle toho, kde oni to dělali z určitých důvodů, jo, jako, tak říkal, že tohle to je opravdu pravda, že tam, kde jako to bylo třeba cesta limovaná stromy, že jo, která vydržela mnohem déle, než třeba cesta, která kde nebylo nikde nic a začalo to tam pukat prostě a začalo se tam dělat nějaký díry, takže tam začalo samozřejmě nějakým způsobem záplatovat. Jo, jako není to zase jako jenom, že by se teď najednou něco objevilo úplně jako takovýho, jako teplota, jako taková. Existovalo to i předtím, ale my jsme měli žili v jiném prostředí. Tak to, že se měnilo podnebí, to jako to je po celou tu dobu, co Země vlastně nějak existuje, tak to probíhá. Podívejme se v Andách, tam je taková ta náhorní plošina, teď mě vypadlo, jak se jmenuje, a tam žili Indiáni, kteří tam nějak existovali, pěstovali, měli nějaké zemědělství, uživili se tam a pak přišla změna. Zřejmě to bylo v rámci nevím, nějakých takových těch procesů, kdy vznikaly nějaká horstva a změnilo to proudění vzduchu. A prostě ta náhorní plošina Nazca se jmenuje, vlastně vyschla. A Indiáni pořád vzývali Boha, aby s tím něco udělal. Dokonce tam byly i lidské oběti a tak dále. No, dopadlo to tak, že museli odejít Indiáni. Prostě se změnilo to podnebí. A tak k tomu zřejmě dochází i tady. Bohužel, no možná, že tomu... My musíme se naučit soužít s tou přírodou, že jo, jako tady my tomu nemůžeme poručit, my musíme prostě nějakým způsobem soužít, jako ano. Jo. Ale možná, že tomu také prostě přispívají další ještě vlivy, podívej se, kolik sopek teďka. Těch vlivů je spousta. No jistě, já bych jenom chtěl říct... Sopečná činnost, jo, seismologická činnost, jo, a... Podívejme se třeba na Ukrajinu, kde teda probíhá ten konflikt, tak tam bylo asi 120 tisíc tun takového toho nebezpečného odpadu, jo, z těch raket a tady z toho všeho to taky, jako těch požárů, co tam je, tak
to je také klidně možné, že to má vliv na podnebí. A i když byla Greta u Zelenského, tak to je ještě daleko větší paradox, protože by se spíš od ní dalo očekávat, že bude mít výhrady k tomu, že tam je nějaký konflikt, no ale jo, ta loutka prostě, ta jako asi těžko má možnost nebo schopnost se k tomu vyjádřit a o tom nic neví. Ta prostě říká také to, co je, jaké má zadání, tak podle toho ono mluví. Já bych jenom k tomu dal... Ale další věc. Posunu k tomuhle. Ono, jako když někde třeba se změní podnebí, no tak prostě ten člověk musí odejít nebo přizpůsobit, ale čekat, že něco s tím něco udělá, nějaká vyšší moc, to na to se spoléhat nelze. A já se tady vrátím k tomu tématu, byla tady paní Peková, paní doktorka Peková, který já si osobně velice vážím, protože skutečně je to vlastenka, je to hodný člověk. Není to takový ten člověk, který tady mluví o lásce a člověku nebejt vlkem a pak to nefunguje. Skutečně u paní Pekové je to hodná paní, která prostě skutečně pro ty lidi chce to nejlepší, ale musím teda říct jenom jednu věc. Samozřejmě má do určitý míry pravdu v tom, že média chtějí ty lidi strašit a tak dále, ale není řešení se takzvaně o to odprostit, nesledovat to nebo sledovat to jenom naprosto minimálně. Řešení prostě je s tím něco dělat. A to znamená, když jsou volby, tak prostě volit odpovědně. A ne jako třeba tady paní Jana z Nejtku řekla, no ono je to hrozný, já to svedu všechny ty ilumináty, všechnu tu ekonomiku a tohleto, ale já jsem byla v SPD a ono se mi to tam nějak nelíbilo, tak já tomu panu Okamurovi nevěřím. A jako mrzí mě, že paní Jana si nespočítá, že prostě to je jediná vlastenecká strana, která je v parlamentu, která se v tom parlamentu udrží. A vím, že paní Jana to tady říkala, že volila stranu ANS, samozřejmě má na to právo, nicméně z pohledu nějaké taktiky je to naprosto vyhozený hlas a bohužel se obávám, že paní Jana se nezachová takticky, bude volit zase špatně, ale takoví lidé jsou tady mnozí, že jo, kteří taky volají a říkají, já už nevolím SPD nikdy, pan Michal a tak dále. Je to vaše právo, nicméně myslím si, že je to špatná volba. Pak, když nikomu nevyhovuje SPD, tak by to my máme ještě do voleb docela dost daleko. Já vím, ale i když bych byla ráda, kdyby byly předčasné volby, samozřejmě, ale to tady zatím nehrozí. Myslím, že ty střety, ke kterým tam dochází, jak s ministrem Stanjurou a tak dále, takže se jaksi urovnají, protože víme, proč oni tam jsou a to zatím ta jejich očekávání od toho, že budou u koryta, tak se naplňují, tak jako asi nebude, nemůžeme se těšit na to, že by byly předčasné volby, ale Moniko, u vás to teda funguje po těch standardních voleb, ale teď v té Evropě opravdu se to tak jako začíná rýsovat trochu, že by mohlo dojít k nějakým změnám. Podívejme se do Holandska. Tam předseda vlády složil, tam ten podal demisi. Ano. A další věc je i ve Španělsku. Tam budou koncem měsíce předčasné volby. Takže tam se obávají také nástupu pravicových stran, zrovna tak jako v Německu, protože samozřejmě ten způsob vládnutí v uvozovkách socialistické, protože socialismem to nemá teda vůbec nic společného, tak lidi vidějí ty následky, oni je cítějí ve svých peněženkách a je poměrně logické, že budou chtít změnu a návrat třeba k nějakým hodnotám, které oni znají a které jim vyhovovaly desetiletí, které tady jsou staletí zakořeněné a najednou se od nich ustupuje v rámci nějaký modernity, progresivismu a ještě i těm jiným názvům, všem možným, který si vymysleli. Jo, takže možná, že ta Evropa, že má trochu našlápnuto. Ono je to také v souvislosti i se Spojenými státy americkými, kde také pomalu, že se tam láme k volbám. A když se podíváme na Bidena,
tak je zcela logické, že zdravě uvažující Američan nemůže dát hlas takovému kandidátovi, jako je Biden, který chce teda kandidovat po druhé. A no, uvidíme, jak se to... Nové Španělé, to je jasná, ty jsou horkokrevní, ty si to nenechají líbit. My jsme takový spokojení, my sice nám něco vadí, ale my si teda najdeme tu další práci. My se uskromíme, my nemusíme nic mít, že jo, nějaký nový boty, tam nějaký starý, to stačí, všechno to. Martine, prostě... to já ti řeknu zase, budu ti oponovat, protože ono bejt radikální se také nemusí vyplácet. Podívejme se na tu poslední změnu, která byla tady u nás, tak po 30 letech můžeš říct, že byla k lepšímu? No, nebyla bohužel k lepšímu, ale samozřejmě můžeš být to, ale musíš samozřejmě u toho používat rozum. No, ale... A to je právě ten problém, že spousta lidí ten rozum nepoužívá. Ale Martine, tady... Lidem byly ukradeny média, sedmá mocnost, a to je taková základní věc k ovlivňování vlastně obyvatelstva, lidí, mladých a tak dále. Všichni, když se podíváš, nebo ne všichni, spousta z nás ne, ale hodně lidí má pořád ten oltář TV, ke kterému se každý den modlí, tak není pak divu, že ty volby u nás dopadly tak, jak ještě, dopadly. Ještě jenom podívej tomu, se na volbu prezidenta. Ale podíváme se na to, samozřejmě můžu říct, že mě teda docela zarazilo, že teda mnozí lidé, kteří jsou i voliči SPD, tak to hodili Petru Pavlovi, že to je hezký chlap. Jako no, já tak. Si myslím, že taky by měl něco předvíst, jako co má v hlavě, a to bohužel teda jak si moc neukazuje. A říkám jenom jednu věc, jestliže teda nechcete volit SPD a nějak vám vadí, tak hod prostě budete muset volit toho Babiše. My ho sice teda taky nemáme rádi, ale aspoň ten hlas nepropadne. Hele. A jestli teda budete zkoušet nějakou další třetí cestu, no tak ten hlas propadne a bude propadávat furt, no. Je no, to tak. K těm hlavám, jo, a k tomu rozumu, já bych tady použila text písničky, kterou zpíval Vlasta Burián, Mě koupali co dítko v horké lázni a následky ty ano, nesu ještě dnes, tak teď ta horká lázeň je teda ta televize. Jo, nebo ten ono to stačí třeba ve školách, že jo, nebo na pracovišti, tam jsou Moniko, taky všichni. Moniko, u vás došlo ke změně politiky, k lepšímu. A jak to vypadá s médií? Určitě jsou tam média, která stále budou fandit PD a tak dále, placení globalisty. Jak to tam vypadá teď, co se týká mediálního ovlivňování lidí? Ale ano, samozřejmě jsou tady média, které byly vždycky na straně právě té progresivistické strany, tak ty si jedou stále tu svoji, že jo, jako La Repubblica, ale oni jako bylo i Corriere della Sera, Tempo, jako oni jich bylo hodně. No pak jsou tady samozřejmě takový jakoby média, které jsou teda jako lepší, jako sledovatelnější, to Il Giornale, že jo, Berlusconiho, nebo i Libero, Quotidiano, a samozřejmě za mě úplně nejlepší, jako nezávislej denní tisk La Verita. A co se týče televize, tak to taky, to je to samý, že jo. Máme tady samozřejmě Futala, Taraj, dokud je to prorezlý těma stejnýma figurkama, tak to prostě bude vypadat stejně, že jo. Samozřejmě, když je někdo ve vládě, tak musí dostávat nějakým způsobem třeba více toho vysílacího času, toho prostoru. Nicméně je tady vyloženě otevřený boj právě proti této středopravicové vládě, kde samozřejmě se děje spousta dobrých věcí, ale samozřejmě všechno není ideální, co si budeme povídat, jako své výhrady k George Meloni jsem už řekla několikrát. Ta zahraniční politika je průšvih prostě podle mě, a co se týče různých témat teda. A jako lidi to samozřejmě neoslovuje už, čím dál tím víc, jak byli chudáci nadšení se solidaritou, že jo, ze začátku, tak už jako to, jak si opadá, po tom, co se tady ukázalo spousta takových různých epizod, takže
No a hlavně nejvíc jsou lidi naštvaný na to, že prostě chtěli mít pokoj právě od těch nelegálů a tak samozřejmě potom vykřikování, nudní blokády, že jo, najednou je tady, je toho víc, než bylo předtím. Samozřejmě víme, že z části je to všechno organizované právě proti tomu, ty středopravicové vládě, víme, že to samozřejmě samo sebou není, jako organizovaný to je masově, no ale na druhou stranu zase tady nevidím vyloženě nějakou jakoby nějaké radikálnější řešení. Tak vlastně tu chuť. Toho, tak, ne, spíš jako kuráž. Jo. Jako, jo, protože tady vidíme vlastně Matteo Salviniho, který je věčně, že jo, na pranýři, jo, a naposled, že jo, v pátek 7. zase opět a už jsou další datumy na září, na říjen, na listopad i na prosinec, jo. Takže to asi bude, takhle. To bude never ending story. No to jo, to se to táhne už léta, že jo. No právě. To je případ z roku 2019 právě španělský neziskovky Open Arms, jelikož tam jsou opravdu celý jakoby velký teritoria vlastně jako progresivistický v tom Španělsku hodně. Jo, ta Barcelona, tyhle ty, jako to jsou sociální jak vyšitý, že jo. Neziskovky tam mají prostě ráj na zemi. Takže jestli se tam teď tohleto klima změní, tak to bude samozřejmě jedině k lepšímu. Nicméně ta kuráž tady jako vyloženě nějaký to prostě ne, jo, jako a třeba se i tím i znelíbit Evropské unii, no tak to jako jaksi se neděje. A to, že jako jediná prostě taková jakoby konkrétní záležitost, která se teda ustanovila z ministerstva vnitra, které je teda Fratelli d'Italia, tedy od Meloni, tak samozřejmě se souhlasem ostatních zúčastněných, tak to je to, že prostě se jim dávají daleké cíle, takže aby se jim to jakoby znechutilo, že jo, takže se jim dá třeba, že to musí odvízt do Raveny, že jo, až do Jadranu, až úplně nakonec, nebo tamhle třeba do La Spezia, že jo, nahoře, zase ve Středozemním moři, jo, že to prostě nesmějí vykládat všechno jenom hned u těch prvních nejbližších jakoby přístavů v Itálii, ale jako přivezlo se teda 7% toho, do teďka toho, co tam je, takže jako to není nějak, jako že by se to úplně jako by zastavilo, nicméně tam se jedná taky o to, jakým způsobem vlastně se to zorganizovalo právě, aby oni sami vyjížděli, že jo, tam se to teďko zorganizovalo právě přes ten Sfax, odkud je to několik hodin, že jo, to se dá. No, o tom jsme mluvili, no. Ale samozřejmě s tou migrací roste teda také organizovaný zločin. Na Sicílii zadrželi 2 tony kokainu a teď to tam likvidují. No, ale když jsme u té migrace, volal prej Erdogan našemu Pávkovi a ten se si prej strašně popovídali krásně a že prej teda budou společně bojovat proti terorismu, tak to bude krásné. Tak Erdogan, když se mu zase něco přeplatí, tak zase nikoho nebude pouštět na chvilku, pak řekne zase, to je málo, ještě víc, tak. No tak je to taková obehraná písnička, bude to pořád, se to točí dokola, jo. Protože od něj můžeš čekat neférové věci a vydírání a všechno, ale Turecko má problém ten, že je tam hrozně vysoká inflace, myslím dokonce i vyšší, než my máme. No ale já jsem viděl nějakou inflační mapu a tam jsme jako, je velká inflace u nás a v Turecku, jako my jsme tam byli pomalu nejvíc vidět jako po Turecku, takže jsme opravdu světoví. A teďka si to vem, že taková nejistá je situace s dolarem, jo, ten se houpe doslova do písmene.
Erdogan vsadil na Ameriku, na Evropskou unii, a teď bude v srpnu, 22. srpna, bude v Johannesburgu summit BRICSu a tam také on pošilhával. Já jsem zvědavá, že u toho Erdogana na co všechno přijde a s čím ještě vyleze, protože on opravdu se točí jak korouhvička ve větru. Tak to je asi k tomu Turecku, jo. A viděla jsi, jaká sestavička v tom Vilniusu, jak tam pózovali? Viděla. Všichni, no to, jako ano. To bylo zajímavé. Ano, bylo to velice zajímavé. Jo. Hlavně to pokrytectví, které tam bylo. On jim byl vyloženě Zelenský nepříjemnej. Na fotkách, které byly na mainstreamu, normálně uveřejněné, tak je vidět, jak si ho nevšímají, jak jsou k němu otočeni zády a on tam je jako kůl v plotě. Takže... On tam vyčíval svým dress kódem vojina. Jasně, no, tak oni mu dali i najevo tím, jak, že oni jsou naprosto odlišní, než je Ukrajinec. Nakonec podívej se, jak si Ukrajiny a Ukrajinců teda váží. Ukrajiny možná, že ne, tam jsou zainteresovaní finančně, ale těch Ukrajinců, že, protože tam jejich 100 000 už padly. A o tom se vůbec nemluví. Prostě tady ti lidé nemají žádnou cenu pro Evropskou unii, pro NATO. To jsou obětní beránkové. A Zelenský, když se na něj podíváš, tak to je on, který za to může, protože se nechal uplatit, protože uvěřil své výjimečnosti a tím pádem on je takový. On si myslel, že bude mezi ně patřit, v životě mezi ně patřit nebude, vždycky to bude jenom ten východní outsider, který je takový ten idiot, užitečný idiot. Já bych řekla, že skoro stejnej, akorát ten teda nemá tu krev na rukou, jako byl Václav Havel. Asi nebyl moc nadšený z Bulharska, co? No, musel si přijet sem do Prahy, vylepšit ego. Oni ho tady pohladili a půjčili mu letadlo a on si potom pak letěl vlastně do toho Turecka, že jo, tam mu připravili ty bojovníky z Azovstalu, které poplácal, olíbali se a odvezl si je domů. A otázka je, co teďka s nimi. Jo, jsou to bojovníci, mají to být hrdinové, no tak šup s nima na frontu. A myslím si, že brzy je budou oslavovat o to víc, protože položili ty své životy za Ukrajinu. Když už to neudělali v tom Azovstalu, tak oni vlastně se neměli nechat zajmout. Oni měli položit svoje životy v lásce k Zelenskému a možná Banderovi a tak dále, že, protože to jsou náckové. Takže uvidíme, co s nima bude. Já jsem si hned, když jsem viděla to, jak se přiváží domů, tak jsem si vzpomněla na Naděždu Savčenkovou, která se také s pompou vrátila, byla souzená v Rusku a tehdy ji tam vlastně oni ji vyměnili. Jo, oni ji dali tu šanci, aby se vrátila, nebyla tak důležitá pro ně, udělali takovéhle gesto a ona se vrátila a pak dokonce s ní byla i poslankyně a jak měla možnost se projevit, tak dávala třeba za příklad to, jak to fungovalo v tom Rusku, že jo? Takže ona poukázala na nešvary, které byly na Ukrajině a v parlamentu ukrajinským a rázem se velmi nehodila. Takže po ní teď neštěkne ani pes. No, já jsem si vzpomněl. Je evidentní a je to zcela vidět, že ty novináři, který třeba fandějí, že jo, těm našim přátelům, že vlastně to ani nepíšou upřímně, že to píšou jenom tak jako na objednávku, ale kdyby oni měli něco říct, no tak to radši ne. A když si někdo něco třeba
dovolí položit nějakou otázku panu Zelenskýmu, která se tak nehodí, no tak je potom sežrán svými kolegy, co si to teda dovolil zapnout jednou ten mozek. No. Takže asi takhle. No. Jo, a... Když jsem viděla tedy tu fotku z toho Vilniusu, jak tam všichni jsou v takovém divném strnulém pohledu vedle Zelenskýho, malýho Zelenskýho, upilovanýho. Malý a zelený oblečení. Tak jsem se zasmála a říkala jsem si, no tak oni jsou rádi, že oni tam deklarovali tu svoji pomoc, kterou deklarují pořád, jo. A hlavně měli za sebou nepříjemnou povinnost sdělit Zelenskému, že ho neberou do všeobjímající náruče NATO. Tak ten člověk nemá žádné svědomí, jak jsem mluvila teda o těch vojácích, které posílá jako dobytek do první linie nevycvičené kluky, jo, který já nemám nic proti nim, mě jich je strašně líto, jsou to zmařené lidské mladé životy. A vidím na mnoha ukázkách, jak se brání tomu, aby šli teda na tu frontu, protože ne celá Ukrajina je zmobilizovaná, jsou tam některé regiony, kde teda ta mobilizace ještě jako neprobíhala. Ale ono je to... On to přislíbil dokonce těm určitým regionům. Ale ono je to mediálně zajímavější, když se bojuje, že jo, ty záběry jsou takový lepší, líp se to prodá více reklamy, než nějaký summit do umíru, že jo. Nevadí na to, že spousta, že jo, těch zbrojařských firm na tom vydělává, státy na tom vydělávají, takže... Ale my jsme byli vždycky, aspoň já si pamatuju, ne vždycky, byli jsme do té doby, než se to teda takhle zvrhlo do nenávisti, nějaký rusofobní, nesmyslný, protože já jsem proto, aby národy spolupracovaly, tak my jsme byli humánní společnost, promírová. Jako bylo to v pořádku, lidé si nemají přát to nejhorší, válku, to prostě je něco děsného. Ne, protože jsem to nezažila, tak jako to budu podporovat. Já si moc dobře pamatuju to, jak se moje máma musela s babičkou schovávat po sklepích. A věřím tomu, že spousta lidí si nese tady ten odkaz té hrůzy a tomu, že mír je důležitý. 15 vteřin do konce, máme. Končíme. Takže Moniko, díky za pěkný pořad. Martine, tobě také. Já se s vámi loučím, vážení posluchači, a někdy příště naslyším.